Takže, pardon. Jdem na to. Tady je Vinny a Jemánek. A zdar, zdar. Manek už letí. Ty vole, ty král, jsem neviděl. Ty vole, už naměřenej. Za nama. Za nama je havok. Jo? Za nama je nějaká prázdná stíhačka vyní nápojové. No ale letělo to se za... Je. Nevím, tam les. Ty hlavně, ale napravo, na levo. Ne levo, ne napravo. Ne. Ještě na levo. Ještě. Já ho vidím. Ježíše Kriste, teďka řekním já. Já vidím. Stíhačka. Na to, jdem na to havoka. Špidnu jim do zranu. Dem. Havok tady ještě není. Ale ten její dostane na prdelu. Čekám na tebe. Už dým já. Jo, lag je. Jseš u mě? Ne, to je nějaký jiný bus. Hahaha, ukradl jsem jelina. Paráda, mám jí jelinu, mám jí havoka. Omno, máme dva havoky. Dám si na spavnice na sebe. Proč? Tak budeme mít dva havoky. Na mě, ne na sebe. Budeme mít dva havoky. Máš havoka? Jo. Pojď, jdem si na pusu. Vývoje. Ty hajzle, ty jsi ho vyžral. Jo. Stíhačka, po stíhačku. Rakety. Jo. Hajzle, ty jsi čekal chvíli ještě, jít? Ne. Aha, už vyskočil. Jdu po něm. Tak jo, vidím ho. Ty vole, co to je? Jo, on to nestíhá. Ježíš, au. Já jsem to prdl do země. Já taky. Já jsem vůbec nevěděl, kde je ta. Tam je zabij ho, na tebou. Na to seru. Ne, nestihl jsem to. Já jsem taky nemohl střílet. No. Stíhačka. Počkej, já si zprovozním ten fraps, už to mám skoro. A čo ty chci napadat? Nebude si spravit vlastní video šeno. Já mám. Jo, jedno video tam máš, které má půl roku a nic tam není tom test. V tom videu není jenom, že test. Ne z Battlefieldu, z Volka ne přece. A jo, vlastně jo. Takže jako pozor zase jo, na mě. Haha! nejbouchni. Spavni se na mě, když jo, mám anti-craft. Takže na čo jde jste chlapci, nebudu se mi ukázat. Paráda. No vidíte, že to mám tlačit. Wow, shit! Ten schytává, gunship. Be advised,
No, zemrám. Be advised, hostile helicopter has been spotted. Just spotted a hostile tank, over. Haha! Jdu zabít, ty svině! Ty svině! Ty pouštní! Pouštní svině! Jdem! Pouštní svině! Pouštní! Pouštní svině! Pouštní! Tyhle klokan vysranej! Oh shit! Odkaď! Ty vole! Ty vole! Ty vole, to je havok! U mě je havok! Woo! Shit! Kurva, on to je ten půjštní klokan! Tyvo, já zdrhám! Hele, já jsem havok, mám pro to co dělat. No, já jsem tady s někým. Ne! Ne, já zabil mi stíhač, tyjo, to je moc.